Právě nám dohrála Jitka Zelenková, která nám říkala, že bez lásky láska není. Ale ono i bez pořádku v ložnici láska není, jak jsme se dneska dozvěděli s Katkou, když jsme řešili feng shui. Ale bohužel už je na čase se rozloučit a udělat dětem pápa. Takže Kačí, chceš ještě něco na závěr říct? Nějakou třeba radu nebo moto nebo mototo nebo něco úplně jiného? Tak spíš je to o tom mít z toho, co děláte, radost a řídit se taky svýma pocitama. A pokud chcete do života přitáhnout něco nového a hezkého, tak právě udělat si kolem sebe to prostředí podle vás, jak vám to vyhovuje, a určitě zařadit ty barvy, a ať už je to feng shui nebo není. Zkrátka, abyste se cítili dobře, ať už doma, v práci, udějte pro to něco, a třeba už dneska doma můžete se podívat, jestli by to chtělo něco novýho. A případně něco vyhodit. Takže to je moje rada na závěr. Mějte se výborně. A díky, Ani. Já tobě taky děkuju. Kdybyste na Katku měli jakýkoliv dotaz, máte několik možností, jak ji zkontaktovat. Ten asi pro vás nejjednodušší je, že se ozvete nám. Naše kontakty už notoricky znáte. A my samozřejmě buď to předáme Katce, anebo vás nakontaktujeme přímo. Další najdete web Káči na našem Facebooku, asi tak před hodinkou jsme ho tam dávali. Pro ty zvídavější vám ho ještě jednou zopakuju. Je to www.albireo.webnode.cz, to Albireo je s někým i. No a nebo taky můžete googlit a můžete si zahrát na Kolomba a Katku si najít, ale to úplně nedoporučuju. A jestli jste něco nestihli dneska, protože toho bylo fakt hodně a těch informací bylo spousta zajímavých, tak na YouTube Mrádia najdete záznam z dnešní slepičárny. A ten si samozřejmě můžete pouštět tolikrát, kolikrát budete chtít, abyste to všechno pěkně pochopili a mohli se podle toho řídit. A já vám za sebe přeju, udělejte si to krásný, protože jenom tam, kde je vám dobře, tak tam se vám bude i dobře žít. Loučím se s váma, děkuju ti, Káťo, ještě za krásný 2 hodinky, doufám, že se ti u nás líbilo. Určitě, moc ráda jsem přišla. Super. Já myslím, že Káču neslyšíte naposled, protože tohle je tak dlouhý téma, že to je určitě na víc rozebírání. A teď už předávám noty. Tentokrát, my to máme dneska den střídání, tentokrát tady bude Tereska Braumová a mladá nadějná zpěvačka. Takže za chvíli už se těšte na noty a papa, krásný večer.